Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek, 13. srpna 2020 a my naše putování začneme tentokrát na Zvědavci, kde vyšel velice zajímavý článek Andrewa Korybka, který má titulek Lublinský trojúhelník způsobí mnoho problémů v rusko-běloruských vztazích. Ale obsah toho článku se dosti zblízka dotýká i nás. Já vám přeji příjemný poslech a pustíme se do toho. Andrew Korybko, Lublinský trojúhelník způsobí mnoho problémů v rusko-běloruských vztazích. Článek vyšel dnes na Zvědavci. Ambice Polska obnovit svůj dlouho ztracený status velmoci v Evropě získali nový impuls poté, co Poláci společně s Litvou a Ukrajinou vytvořili tzv. Lublinský trojúhelník. Jehož cílem je de facto oživit polsko-litevské společenství, co by jádro varšavské iniciativy Trojmoří. To způsobí mnoho problémů Rusku ve východní Evropě, zejména pokud jde o strategické partnerství s Běloruskem, nevyzpytatelným spojencem, který byl po celá staletí součástí Polské říše. Podtitulek v uvozovkách Bitva o Bělorusko. V poslední době se ukázalo, že Bělorusko je nejnovější fronta v nové studené válce, v níž mezi sebou soupeří Rusko a Západ, kterou jsem detailně analyzoval v článku Bělorusko poslouchá USA na slovo, obvinuje Rusko z nepokojů způsobených barevnou revolucí. Dva týdny poté, co byla analýza publikována, Minsk zatkl 33 Rusů, o nichž tvrdil, že jsou součástí tajné operace na destabilizaci bývalé Sovětské republiky před prezidentskými volbami, které se konají příští týden. I když tuto konkrétní provokaci nebylo možné předvídat, samotný fakt, že se něco takového stane, se dal očekávat. Vezmeme-li v úvahu obecný trend nepřátelství Běloruska vůči Rusku, což jsem rozpracoval ve svých článcích, neboť tuto problematiku pozorně sleduji přes polovinu dekády. Podtitulek Iniciativa Trojmoří. Není téměř pochyb o tom, že Lukašenko vyhraje volby, ty už vyhrál, a bude znovu zvolen. Je tedy velmi pravděpodobné, že nejnovější provokace bude využita jako záminka v uvozovkách věrohodná pro veřejnost, která povede k urychlení jeho prozápadního obratu následně po volbách. Navíc k tomu nedojde v žádném geopolitickém vakuu, neboť Polsko učinilo velký pokrok v rámci zvýšení své atraktivnosti pro Bělorusko tím, že se v posledních letech prezentovalo jako důvěryhodná protiváha vůči Rusku, podporovaná Američany. To se děje především prostřednictvím iniciativy Trojmoří, která by měla navazovat na projekt Mezimoří Intermarium, který prosazoval po první světové válce vedoucí představitel Pilsudsky. Iniciativa se odkazuje na jeho cíl vytvořit síť spojeneckých států mezi Německem a tehdejším Sovětským svazem, přičemž geostrategický celek by byl větší než součet jejich částí a v Evropě by se vytvořil nový mocenský pól vedený Poláky. To je jedna varianta, jak víme. Další varianta je Rakousko-Uhersko 2 v různých podobách, nebo jak to nazvat. Podtitulek Současný projekt Intermarium Mezimoří. USA podporují tuto iniciativu Trojmoří, jenom připomenu, že včera to zmínil na tiskové konferenci s Andrejem Babišem i pan Pompeo. Babiš se tvářil, jako by nic neslyšel, ale pan Pompeo o tom hovořil.
Takže ještě jednou, USA podporují tuto iniciativu Trojmoří, protože tento projekt považují za perfektní proamerický v uvozovkách klín, vsazený mezi těmito dvěma velmocemi, zejména s ohledem na jejich nedávné zblížení v souvislosti s energetickým projektem Severní proud 2. Mnoho menších a středně velkých států, nacházejících se mezi nimi ve středoevropském a východoevropském prostoru, má na základě historie určité podezření ohledně záměrů Německa a Ruska, proto nutí vlády svých zemí, aby přirozeně vyhledávali v uvozovkách vyvažovací sílu ze zahraničí. Společnost těchto zemí je podmíněna historicky a také dominantní kontrolou spojených států nad mainstreamovým zpravodajstvím, vedoucím tyto země k uznání, že Amerika převzala tuto roli kvůli sobě, neboť tyto země jsou vedeny v tom směru, aby věřili, že je v jejich společném zájmu, aby USA zastávaly tuto roli. Za poslední měsíc došlo ke třem vzájemně propojeným událostem, které zvýšily atraktivnost iniciativy Trojmoří pro Bělorusko v současném konkurenčním kontextu. Podtitulek: Tři kroky směrem k iniciativě Trojmoří. Za prvé, prezident Duda, jeden z nejvěrnějších Trumpových spojenců na světě a hrdý polský nacionalista, těsně vyhrál své znovuzvolení. Výsledek byl extrémně těsný, což jsem analyzoval v článku Budoucnost Polska je zářivá, ale záře zeslabuje. Tím bylo zajištěno, že vládnoucí eurorealisté budou pokračovat ve svých plánech ohledně iniciativy Trojmoří, podporované Spojenými státy, místo toho, aby je v uvozovkách kompromitovali a zavděčili se Německu, jak by to pravděpodobně učinila v uvozovkách opozice, ovládaná Berlínem. Za druhé, Polsko zřídilo takzvanou platformu Lublinského trojúhelníku pro regionální spolupráci společně s Litvou a Ukrajinou, která de facto usiluje o oživení polsko-litevského společenství, co by jádra iniciativy Trojmoří. Není náhodou, že Bělorusko diskutovalo o regionálních iniciativách s Polskem několik dnů po založení. Nakonec se Trump zavázal nasadit do Polska dalších 1000 vojáků. Tak to jsem měla za to, že jich je víc, že jich bude asi 4 z těch 12 000, snad 6 400 má jít zpátky do USA a myslela jsem, že zbytek má jít do Polska, ale přesně tedy nevím. A pan Korybko to píše takto, tak uvidíme, to není asi úplně podstatné v tuto chvíli kolik. Celkově je zřejmé, že ambice Polska obnovit dlouho ztracený status velmoci dostaly nový impuls právě v době, kdy Bělorusko hledá způsob, jak v uvozovkách uvést do rovnováhy Rusko. Ve druhém funkčním období bude prezident Duda pravděpodobně svědkem toho, že jeho konzervativně nacionalistická strana napne regionální svaly země, o čemž svědčí zřízení Lublinského trojúhelníku, který je symbolicky pojmenován po Lublinské unii z roku 1569, která vytvořila polsko-litevské společenství. Vysláním tisícovky dalších amerických vojáků do Polska a zároveň stažením 12 000 vojáků z Německa byl vyslán silný signál, že USA považují Varšavu za důležitějšího partnera pro své cíle v Evropě v 21. století než Berlín, což v současnosti zesiluje celkový význam Běloruska, protože je na periferii iniciativy Trojmoří podporované Spojenými státy a které bývalo součástí Polské říše. Podtitulek: Je ve hře běloruská dohoda CEPA?
Pokud přijmeme skutečnost, že Lublinský trojúhelník je jádrem iniciativy Trojmoří a že jeho cílem je oživit polskou sféru vlivu na země bývalého společenství a poté rozšířit svůj dosah na celou střední a východní oblast v plném souladu s americkými geostrategickými cíly vzhledem k Rusku, poté z toho přirozeně vyplývá, že Bělorusko by bylo perfektní případovou studií pro dokázání životaschopnosti těchto plánů. Polsko-americké spojenectví chce po volbách v uvozovkách ukrást tuto bývalou Sovětskou republiku z ruské sféry vlivu tím, že ji bude pobízet k uzavření tzv. Komplexní a rozšířené dohody o partnerství CEPA s Evropskou unií. Je to stejné, jako když Arménie, partnerský člen Euroasijské unie, ratifikovala CEPA před několika lety, přestože věděla, že to pravděpodobně vyprovokuje Rusko k zavedení krizových omezení na ochranu ekonomiky a že vytvoří další v uvozovkách klín, který bude možné využít. Podtitulek Zničení Euroasijské unie. Mezi Ruskem a Běloruskem prakticky neexistuje žádná hranice, a to z důvodu společného členství ve v uvozovkách svazovém státě, takže Moskva by byla nucena chránit své společnosti a firmy před tím, aby nebyly zaplaveny zbožím z Evropské unie, které by se do země dostalo přes Minsk prostřednictvím potenciální dohody CEPA. Tento scénář nikdy nenastal s Arménií, protože tato malá vnitrozemská země nesousedí s žádnými členy EU, nehledě na největší ekonomiky ve střední a východní Evropě, Polsku. Avšak Bělorusko je v úplně jiné situaci. Tato strategie je zřejmě založena na tom, aby Lukašenko komplexně posílil vztahy své země se Západem, především ty ekonomické, a s Polskem, podporovaným USA, co by primárním partnerem Běloruska v tomto směru, což by přimělo Rusko reagovat podle eskalačního žebříčku, který by se pravděpodobně stupňoval. To by pak mohlo posloužit Bělorusku jako záminka buď opustit Euroasijskou unii na základě vlastních výsad, nebo by Rusko de facto pozastavilo členství. Z hlediska Běloruska to je velmi riskantní strategie, protože by způsobila nesmírné těžkosti lidem, jejichž živobytí je do značné míry spojeno s Ruskem, ať už přímo či nepřímo. Lukašenko by však mohl usilovat o krizovou ekonomickou pomoc ze Západu souběžně s urychlením privatizace ekonomiky a o zajištění lepšího přístupu na trhy Evropské unie prostřednictvím potenciální dohody CEPA a celkově tak zmírnit některé následky. Přesto by to byl velmi pravděpodobně otřes pro běloruskou ekonomiku, podobný tomu, co zažilo Rusko v 90. letech, i když je cílem vlády učinit vše, co je v jejich silách, aby zajistili, že to nebude zdaleka tak bolestivé ani příliš dlouhé. Opět je třeba říci, že je to velmi riskantní krok a že neexistuje žádný objektivní důvod, proč by to Bělorusko mělo udělat. Je to pouze Lukašenkovo osobní rozhodnutí. Podtitulek Zprávy o informační válce. V případě, že Lukašenko uskuteční tento dramatický obrat, bude se pravděpodobně snažit objasnit to lidu na základě vysvětlení, že Rusko nejenže v uvozovkách zneužívalo své krajany tím, že v uvozovkách je nepovažovalo za sobě rovné a vyvíjelo na ně nátlak, aby obětovali svou suverenitu kvůli zachování Ruskem vedeného svazového státu, ale aktivně se snažilo vměšovat do jejich vnitřních záležitostí prostřednictvím falešných zpráv, skandálu s žoldáky za cenu rizika, že se z Běloruska stane v uvozovkách jeden velký Donbas.
Tato negativní verze by mohla kontrastovat s pozitivní zprávou, která se vytváří o Polsku. Podle ní má Polsko politickou vůli postavit se Rusku, a to způsobem, který je užitečný a má smysl, což z něj činí vhodného partnera pro Bělorusko, protože sdílejí stejné celkové strategické zájmy a také mají společnou historii i se svými dvěma dalšími sousedy v rámci Lublinského trojúhelníku, Litvou a Ukrajinou. Tak tady v tomto ohledu se to poněkud zvrtlo, protože Bělorusko, pan Lukašenko po telefonátu Vladimíra Vladimíroviče Putina pochopil, že vyvolávat Majdan ve vlastní zemi není ten nejlepší krok, a Bělorusko mezi tím obvinilo Západ a také Českou republiku a především také Polsko z toho, že se snaží v Bělorusku uspořádat Majdan. Takže pro tuto chvíli tyto plány nevycházejí. Je to také v důsledku toho, že generální štáb Ruské federace oznámil nová pravidla pro obranu Ruska, která spočívají především v tom, že jakákoliv raketa bude považována za jadernou a odpovídajícím způsobem na ní bude Rusko reagovat. Takže jestli jsem to správně pochopila, pokud by chtěl kdokoliv zaútočit na Rusko konvenčními zbraněmi, tak má ale smůlu, Rusko bude odpovídat rovnou tak, jako kdyby se jednalo o jadernou zbraň. Oni to tam vysvětlovali nebo zdůvodňovali tím, že není možné rozpoznat na 100%, o jakou zbraň se jedná, jestli je v vozovkách normální nebo jaderná, takže by museli preventivně nebo jako v rámci odvety reagovat, jako by se jednalo o jaderný útok. Takže zatím se to nepodařilo v Bělorusku tak, jak si plánovali americké státní elity, a zdá se, že i Polsko v tom mohlo být určitým způsobem namočené. Majdan se prozatím nekoná, bylo zatčeno asi 6 tisíc lidí a ty demonstrace nebo ten puč prozatím byl potlačen, nicméně ta situace byla velice, velice vážná. Pokračujeme v článku. Podtitulek: Černohorský model. Bělorusové, kteří aktivně vystupují proti vládnímu proamerickému lomeno protipolskému obratu proti Rusku pokojnými protesty a nebo veřejně projevují nesouhlas jinými prostředky, jako jsou sociální média a podobně, by dost dobře mohli být obviněni z toho, že jsou agenti Ruska lomeno GRU, a mohlo by být s nimi naloženo tím nejtvrdším možným způsobem. Vůbec by nezáleželo na tom, že tato obvinění nejsou pravdivá, protože pro Lukašenka je důležité pouze to, aby hrál s v uvozovkách ruskou kartou v ruce, čímž by legitimizoval nedemokratické tvrdé zákroky proti opozičníkům. Tytéž západní země, které si nyní Lukašenka předcházejí, ho jednou hanebně zesměšňovali jako posledního diktátora Evropy. Stejně tak, jako přijali podobně diktátorského prezidenta Černé Hory Milo Dukanoviče, který také zinscenoval protiruské provokace, tak budou akceptovat i jeho, až se začne řídit stejným modelem. Podtitulek: Závěrečné myšlenky. Bitva o Bělorusko nevypadá dobře pro Rusko, jelikož se zdá, že Lukašenko se již rozhodl odvrátit se od bratrského souseda svého lidu ve prospěch toho, kdo je po staletí okupoval. Necítil by se přitom tak pohodlně, kdyby nebyl v nedávné době zřízen Lublinský trojúhelník, který slouží jako integrační jádro iniciativy Trojmoří, v jejímž čele stojí Polsko za podpory USA.
prezentované jako spolehlivý prostředek pro Bělorusko, který v uvozovkách vybalancuje ruskou Euroasijskou unii. Stejně jako u všech rozhodujících obratů v dějinách, i Bělorusko bude muset zažít velký zpětný náraz, pokud uskuteční tento obrat někdy po volbách, které se konají příští týden, a nebude se jen snažit stavět do špatného světla svého tradičního ruského patrona vůči potenciálnímu polskému patronovi kvůli prospěchářským zájmům. Janukovič se domníval, že může udělat to samé, přesto to pro něj vůbec nedopadlo dobře. Ten článek vyšel v originále už 3. srpna, ale myslím, že je velmi dobře si uvědomit ty souvislosti, které tam byly zmíněny, především lublinský trojúhelník a jeho vazbu na Trojmoří, protože víme, že tyto iniciativy tady existují a že se týkají také nás. No a jinak to, co nemohl pan Korybko v té době, kdy psal článek, ještě vědět, my dnes už víme, a sice, že Lukašenko tedy byl srovnán a ten Majdan byl zažehnán, přes který se chtěli dostat samozřejmě na Rusko zase americké státní elity, a že byly ty protesty tvrdě potlačeny. Já jsem si u toho vzpomněla právě také na Ukrajinu, kde Janukovič tehdy, když lidé začali demonstrovat, tak armáda nebo policie, proč hned armáda, nezasáhla. Nechal to prostě dojít až do krajnosti a potom uprchl ze země, a to byl také jeden z důvodů, proč se tam ten převrat podařil. Domnívám se, že o tom kdysi mluvil v jednom ze svých pořadů Otázky, odpovědi i Valerij Pjakin, že Janukovič byl povinen zasáhnout, když se tam ta situace začala vyhrocovat, ale on to nechal vyhrotit a potom uprchl a bylo dokonáno, kdežto pan Lukašenko si nakonec dal říct a nenechal tam ten Majdan rozjet a z toho Majdanu obvinuje kde koho, včetně České republiky, že tam má své lidi údajně, kteří ty spory, respektive ty demonstrace a protesty řídí. A teď perlička, vážení přátelé, představte si, že polský europoslanec Jacek Saryusz-Wolski navrhuje za události v Bělorusku zavést sankce, a teď si tipněte, sankce proti komu? Já myslím, že to uhodnete snadno. Samozřejmě proti Rusku. To je neuvěřitelné. Zprávu přináší TASS. Já si myslím, že ono bude vůbec zajímavé, až se začneme dozvídat, kdo je mezi těmi zatčenými, protože oni to tam brali, řekla bych, dost šmahem, takže tam musí být i lidé, takoví ti profesionální majdanisté. No a pokud v tom měla prsty i Česká republika, respektive nějaké neziskovky či nějací aktivisté, tak s největší pravděpodobností alespoň někteří z nich byli také zatčeni, čili vyjde najevo, kdo se čeho účastní a jaké špinavosti koná, a jak napadlo dnes mého kamaráda Jindřicha Pavlise, tak toto obvinění České republiky, respektive českých nějakých lidí či organizací z účasti na převratu v Bělorusku by nakonec mohlo vést veskrze pozitivní věc, a sice v odhalení těch příslušných organizací či institucí a také lidí, kteří se na tom podílejí. No a mohl by to být počáteční impuls také
mimo jiné krušení neziskovek, mám na mysli samozřejmě ty neziskovky zločineckého typu a nikoli neziskové organizace, které jsou potřebné a v nichž jejich zaměstnanci pomáhají lidem. Takže uvidíme. Já jsem v tom viděla spíš nebezpečí pro nás, pro naši republiku, pro ono znovu obnovování dobrých vztahů s Ruskou federací, kde naši delegaci vede pan Jindrák, šéf zahraničního odboru prezidenta republiky. Tak jsem se lekla, jestli to není další překážka pro oživení a obnovení těch vztahů, ale je klidně možné, že nakonec to vyústí i v onen pozitivní efekt, který jsem před chvílí zmínila. Kéž by už bychom potřebovali vidět, že i u nás mají ty procesy nějaký hmatatelný výsledek a započít šetření v nějaké neziskovce a odnětí peněz nějaké z těch zločinných neziskovek, to by pro nás, pro všechny byla určitě vzpruha. Ostatně jednu takovou vzpruhu tady už nejspíš máme. Na dnešním Sputniku vyšel tento článek. Americký ministr zahraničí Pompeo v Česku neuspěl, ale pivo mu chutnalo. Autorkou článku je Alena Novotná. Šéf americké diplomacie Mike Pompeo nám do Česka americké vojáky nezatáhl. Neuspěl ani s přednostním právem na dostavbu jaderné elektrárny Dukovany. Jaký význam tedy měla Pompeova návštěva v České republice? Podtitulek: Pompeo v Česku narazil. Šéf americké diplomacie Pompeo v naší republice byl dlouho, až nečekaně na zdvořilostní návštěvu. Česká média, především ta hlavního proudu, návštěvu vlivného muže pozorně monitorovala. Často lokajsky a lascivně, ale na to jsme si zvykli. Jak jde o amerického úředníka, tak čeští novináři mainstreamu panáčkují s jazykem až na vestě. Co tady Pompeo dělal? Hlavními tématy jeho návštěvy bylo řešení mocenského vlivu jak Číny, tak Ruska, a to jak v tématech energetiky, tak informačních technologií. A dostavba s americkou účastí jaderné elektrárny Dukovany a asi taky nějaký nový nákup vojenské techniky pro armádu. Zajímavý vhled, jak svou návštěvu viděl sám americký ministr zahraničí, nabízí jeho twitterový účet, až se zdá, že si k nám Pompeo zajel na exotickou dovolenou. Američané kvůli COVID-19 moc necestují, ministr zahraničí USA si výlet užil naplno. Dobré masíčko, pivečko, rozumbradování o síti 5G, Číně a Rusku. Děkuji plzeňskému Prazdroji za fantastickou návštěvu a chutné jídlo. Jsem rád, že jsem mohl navštívit největšího výrobce piva v České republice, pochválil slavný plzeňský pivovar Pompeo. Pak následovaly fotografie usmívajícího se Pompea za jednacím stolem. Zjevně se v Česku moc nenadřel. Nejnáročnější byl pro něho asi ten projev plný patosu v Senátu. Musíme zdůraznit klíčové věci, kterými se podařilo české vládě uhájit naši suverenitu. A to by v skutku mělo padnout. Před schůzkou se šéfem americké diplomacie předseda české vlády Babiš zdůraznil, že v Česku nebudou umístěni američtí vojáci, kteří se stahují z Německa. Praha a Washington nepodepsali žádný dokument o výstavbě nových bloků jaderné elektrárny Dukovany, který by dával konkurenční převahu americké firmě Westinghouse, nebo by Američanům rovnou zakázku přiklepl. I když Pompeo tlačil, jak mohl. Česká republika a USA nepodepsali taktéž memorandum rozšiřující bilaterální dohodu o bezpečnosti
5G sítí. Jinými slovy, česká vláda nechtěla přistoupit na zákaz společnosti Huawei při výstavbě moderních komunikačních sítí, o který Washington usiloval. Takže návštěvou v Česku americký ministr zahraničí vcelku příjemně a bezpředmětně zahájil svou dovču v uvozovkách exotičtější části Evropy. V Polsku ho čekají hody, ve Slovinsku suvenýry se slavnou rodačkou Melanie Trumpovou a v Rakousku Mozart a neutrální přijetí. Sputnik požádal o komentář k návštěvě amerického ministra zahraničí Mikea Pompea dva známé české politiky. Podtitulek: Proč Pompeo přijel? Osobně jsem v hodnocení přínosu této návštěvy poměrně rozpačitý. Cestu Mikea Pompea do ČR chápu jistým způsobem jako ekonomicko-politický nátlak, který je šikovně kamuflován zástupnými problémy a orámován mediálně rozšiřovanými projevy lidství. Tím mám na mysli návštěvu Plzně, kam pan ministr dorazil položit věnec k památníku v uvozovkách osvoboditelům města, byť o tom, kdo ve skutečnosti západočeskou metropoli z moci nacistů osvobodil, bychom mohli vést dlouhé polemiky. Potomci dvou desítek padlých místních odbojářů by toto zcela jistě potvrdili. Důvod Pompeovy návštěvy je ale dle mého mínění jiný, soudí Jiří Valenta, místopředseda sněmovního výboru pro evropské záležitosti a poslanec za KSČM. Na planetě zuří líté ekonomické soupeření, trhy a odbytiště se stávají omezenými a tak v tomto ohledu začíná být zajímavá i tak malá země, jakou je Česká republika. Stovky miliard korun plynoucí ze zakázky na dostavbu jaderné elektrárny určitě nenechají klidnými mnohé biznismeny, přičemž americká politická reprezentace je právě pod jejich kuratelou, vysvětlil. Druhý důvod návštěvy ministra zahraničí USA spočívá podle něj ve zvýšení politického tlaku na české představitele v souvislosti s možností zavedení tzv. Digitální daně. Ta by se mohla týkat především nadnárodních firem, jako je například Facebook, Amazon, Google či Apple, a učinila by tržní prostor ICT směrem k českým a evropským firmám mnohem spravedlivějším. Jenže toto se velkým americkým hráčům přirozeně nelíbí, a když nestačil výhrůžný dopis předaný americkým velvyslancem v České republice, musela americká administrativa k prosazení svých zájmů nejspíše použít vyšší level, říká poslanec. Jako zástupné důvody návštěvy spatřuji údajné jednání o společném boji proti koronaviru, protože to by se muselo v USA proti této pandemii chtít skutečně něco dělat a ne potrampovsky vykřikovat do světa nesmysly a současně přitom rozšiřovat masové hroby, tak jako tomu bylo například v New Yorku. Dalším zástupným důvodem je i eventuální spolupráce v oblasti kybernetických hrozeb, dodává. Možná, jestli se to týká pouze Ruska a Číny, potom to lze pochopit, ale je nesporné, že i v této kapitole by mohly Spojené státy začít nejdříve sami od sebe. Vzpomeňme například prozrazenou kauzu vrcholící v roce 2018, kdy americká vláda odposlouchávala komunikaci více než 130 vlád a tajných služeb, včetně svých spojenců, říká pan Valenta. Co důležitého pro nás, pro Českou republiku přinesla? Kdybych měl hledat nějaká skutečná pozitiva pro ČR, musel bych například zmínit aspekt, že ministr Pompeo nevynechá ani schůzku s prezidentem Zemanem, byť je označována pouze jako akt zdvořilostního rázu. Já osobně jako občan a poslanec cítím z celé této návštěvy především zesilování politického tlaku k prosazení ekonomických zájmů světové velmoci, kterou Spojené
státy nepochybně jsou. U nás se jim to ale dlouhodobě daří, tak můžeme být formálně stále za spojence. Bohužel jinde, kde se americkým firmám nevycházelo s čepicí v ruce tolik v ústrety, a teď mám na mysli například Irák či Libii, je již po krvavé válce a heslo America First tam opět platí s plnou silou. A západní svět se nepřestává tvářit, že je vše v pořádku, míní známý politik. Podtitulek: Czech Republic First. Svůj pohled na návštěvu šéfa americké diplomacie v Česku nám poskytl i člen poslaneckého klubu SPD a místopředseda sněmovního výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj Jiří Kohoutek. Pan ministr se zastavil na okružní cestě, tomu odpovídá význam cesty. Fakticky jen připomněl české vládě, že by měla podporovat americký biznis a geopolitiku, tedy boj s Čínou a Ruskem, což přímo odporuje našim ekonomickým i politickým zájmům, říká známý poslanec. No a tomu také jasně řekl pan prezident Zeman panu Pompeovi, že je pragmatik a dívá se na zájmy, především ekonomické zájmy své země, takže i v tomto bodě byl pan Pompeo odpálen. On byl jediný, kdo hovořil o tom, že nás Čína a Rusko ohrožují. Pokud vím, tak nic podobného nezaznělo ani od pana Babiše a natož od pana prezidenta. To je jenom moje vsuvka. A co ten přínos cesty pro nás? Vyplatilo se být zastávkou na okružní cestě vysoce postaveného Američana po východnější části Evropy? V prvé řadě nevíme, o čem pan ministr zahraničí USA s panem premiérem jednal. Víme jen o tom, co nám chtěli sdělit. S tím naprosto souhlasím, určitě se řešili jiné důležitější záležitosti globálnějšího charakteru, zejména s panem prezidentem, domnívám se. Podle veřejných prohlášení přišel pan ministr podpořit americké firmy a americkou politiku a žádá, aby Česká republika jako věrný vazal následovala americké zájmy. To znamená, abychom se spolu s USA pustili do obchodní války s Čínou, přičemž v boji o sítě 5G nejde jen o to, zda je bude budovat Huawei, ale také o to, kdo bude mít možnost nás odposlouchávat. V současnosti díky víceméně americkým technologiím má do naší komunikace fakticky neomezený přístup americká vláda prostřednictvím služby NSA. Pokud bychom technologie začali budovat s Číňany, pak jejich prolomení je pro USA zjevně oříšek a nejde tedy jen o čistý biznis, ale také, jak eufemisticky říkají, o kybernetickou bezpečnost, tedy o konec monopolu USA na celoplanetární odposlechy, domnívá se pan Kohoutek. Padly tu i výzvy ohledně Ruska, které údajně chce zničit u nás demokracii. Opět jde jen o transformaci hesla, kdo není s námi, je proti nám. Američané potřebují nepřítele jak kvůli zbrojení, tak kvůli vlastenecké motivaci samotných Američanů, pro něž na domácí půdě se reprezentují skutečně jako světový vládce a vůdce, který trestá ty zlé. Pochopitelně o tom, kdo je zlý a hodný, rozhodují obchodní zájmy těch, kdo v USA skutečně vládnou, což jsou velké korporace, které financují všechny prezidentské kandidáty a obě hlavní strany, upozorňuje poslanec. Česká republika by se měla USA inspirovat a heslo America First vztáhnout na sebe jako Czech Republic First. A v takovém případě je pro nás výhodné spolupracovat v přátelství a míru se všemi a dělat výhodný biznis se všemi, kdo ho s námi dělat chtějí, a naopak, nikdy bychom už neměli být vazalem či kolonií, která slepě bez ohledu na své zájmy bojuje za zájmy cizí, domnívá se.
Mimochodem také nezaznělo nic například o digitální dani, která by zdanila příjmy amerických internetových korporací v Evropě. Zjevně téma, které měl nadnést náš pan premiér, ale téma, které se nehodilo, protože to není v zájmu amerických firem, které ve skutečnosti politiku země řídí, říká politik z SPD. Tak vážení přátelé, já myslím, že ta návštěva doopravdy nedopadla nejhůř. Nemůžeme si za to jako Česká republika činit nárok na všechny zásluhy, protože jsme se mohli ubránit jenom díky tomu, že vliv Spojených států amerických ve světě slábne. To všichni víte, co se tam děje a že USA odcházejí jak z role světového četníka, tak i opouštějí post světové velmoci číslo 1, centrum koncentrace řízení odtamtud a z Velké Británie přechází do Číny a globalisté by chtěli, aby druhé centrum koncentrace řízení bylo v Íránu, ale tam je to velmi vachrlaté, tam se o to ještě hodně bojuje, také v Americe. Neustále ta situace není vyhraná pro globální elity, protože americké státní elity se velice, ale velice tvrdě brání. Nicméně my jsme díky té měnící se situaci dokázali v tuto chvíli uhájit, jak se zdá, naše vlastní zájmy. Jinak mě ještě zaujalo to, možná už jsem o tom včera mluvila, nevím, že pan Pompeo pozdravoval pana Zemana, našeho pana prezidenta, od pana Trumpa a domnívám se, že právě tam proběhla nějaká stěžejní jednání, anebo spíš, že byly předány nějaké vzkazy a vyměňovaly se informace. Domnívám se, že tato schůzka měla asi i větší význam než jenom ten deklarovaný. Jinými slovy, že se tam nejednalo jenom o nás, ale možná i o V4. Konec konců na té tiskové konferenci Andrej Babiš zmiňoval celou V4 jako celek, který by měl být brán v úvahu ve Spojených státech amerických. A všimněte si také toho, že na té cestě po několika zemích jsme byli první zemí, kterou pan Pompeo navštívil. Z toho bych dedukovala, že asi se zde vyměňovaly informace nebo projednávalo něco, z čeho se pak bude vycházet i při dalších jednáních s dalšími státy, tedy Slovinskem, Rakouskem a Polskem. Jsou to samozřejmě jenom dohady, ale při takovýchto událostech nikdy nic není náhodné, ani pořadí států, které ten, který státník navštíví. Jinak i ten způsob, jakým pan Pompeo hovořil a který byl jednoznačně nátlakem na nás, bylo to tak okaté, až si člověk říká, jestli pan Pompeo doopravdy už není koněm Donalda Trumpa nebo alespoň globalistů a jestli ta jeho cesta mimo jiné taky nemá zdiskreditovat americké státní elity alias Bažiny a tyto způsoby jednání, protože to bylo velmi takové otevřené a my jsme vlastně na všechno zdvořile říkali ne, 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 anebo jsme mlčeli, jako kdyby snad pan Pompeo vůbec ani nic neřekl. Ale já jsem si při té příležitosti vzpomněla na to, jak tady byl naposled vysoký představitel Spojených států amerických, jestli si vzpomenete. Byl to pan Paul Ryan, šéf amerického kongresu, který přijel do Prahy ve chvíli, kdy potřeboval, aby naše
vláda vydala, nebo naše orgány státní vydali do USA hackera Nikulina, Jevgenie Nikulina. A vzpomněla jsem si na to, jak servilní tehdy byl celý parlament, když tento člověk přijel. Stalo se to v březnu roku 2018, čili je to zhruba, nebo v dubnu, takže je to zhruba 2¼ nebo 2,5 roku. A když porovnáme tyto dvě návštěvy, tak ten rozdíl v servilitě je opravdu velice patrný. Je vidět, že vůči USA se doopravdy začínáme suverenizovat. No ale při té příležitosti jsem hledala na internetu a zjistila jsem, vážení přátelé, že Nikulin, vydaný z České republiky, byl v USA uznán vinným z hackerských útoků. Článek je ze serveru českénoviny.cz z 11. července 2020, čili tato zpráva přešla v podstatě bez povšimnutí. San Francisco. Porota v San Francisco uznala v pátek Rusa Jevgenie Nikulina vinným z hackerských útoků. Oznámila to agentura Bloomberg. 32-letého Nikulina vydala do Spojených států předloni Česká republika po zadržení v jednom z pražských hotelů v roce 2016. Nikulin byl uznán vinným v 9 bodech obžaloby, podle nichž v roce 2012 napadl sociální sítě LinkedIn a Formspring a webové úložiště Dropbox. Podle obžaloby ukradl data z více než 117 milionů účtů. Nikulin bude odsouzen 29. září. Podle amerického ministerstva spravedlnosti mu hrozí až 30 let vězení. To je strašné. Po 10 letech za prodej ukradených dat o účtech a instalování malwareu na chráněné počítače a po 5 letech za spiknutí a počítačové útoky, uvedl Bloomberg. Podle obžaloby mu hrozí také povinný 2letý trest vězení za krádež identity. Porota neshledala Nikulina vinným ze spáchání zločinu pro finanční zisk. Nikulinovo usvědčení je přímou pohrůžkou těm, kteří se chtějí stát hackery, ať jsou kdekoliv, cituje amerického prokurátora Davida Andersona web cybercoop.com, cybers.coop.com, který se specializuje na kybernetickou bezpečnost a případem se podrobně zabývá. Počítačové hackerství není jenom trestný čin, je to přímé ohrožení bezpečnosti a soukromí Američanů. Americké donucovací orgány budou na tu hrozbu reagovat bez ohledu na to, kde má původ, dodal Anderson. Proces s Nikulinem v San Francisco začal v březnu, krátce poté byl ale kvůli koronavirové pandemii přerušen a tento týden obnoven. Byl to první proces v severní Kalifornii od poloviny března, kdy byly soudy v této oblasti uzavřeny. Soudce, Nikulin i právníci měli při jednání roušky, svědci vypovídali za sklem. Nikulinova obhajoba tvrdila, že vyšetřovatelé nedokázali s určitostí prokázat vazbu mezi Nikulinem a internetovými uživatelskými jmény, historiemi vyhledávání a dalšími údajnými důkazy. Obhájce Adam Gassner podle webu cybercoop.com řekl, že každý, včetně ruských tajných služeb, mohl použít Nikulinovy e-mailové účty k páchání zločinů jeho jménem. No, tak uvidíme tedy, odkud vítr fouká. Každopádně, jak říkám, ta zpráva proběhla téměř bez povšimnutí. A teď tady mám jeden velice zajímavý článek z iDnesu, prosím, ze včerejšího iDnesu. QAnon v kongresu. Trump potře satanisty a zneužívače dětí, věří politička. V americkém kongresu s velkou pravděpodobností usedne republikánská politička
Marjorie Taylor Greenová, která v minulosti několikrát podpořila internetovou konspirační teorii QAnon. V americkém kongresu tato dáma s velkou pravděpodobností usedne. Je to republikánka. Tato teorie v různých obměnách tvrdí, že prezident Donald Trump stojí v čele tajného tažení proti spolku demokratických politiků a hollywoodských a podnikatelských elit, který uctívá satana a zneužívá děti. Greenová vyhrála úterní republikánské primární volby ve 14. okrsku ve státu Georgia a získala tak kandidaturu své strany do voleb do sněmovny reprezentantů. O křeslo se utká se svým demokratickým soupeřem v listopadu, kdy se bude rozhodovat o složení celé této komory a třetiny senátu. Okrsek, kde Greenová zvítězila, je přitom konzervativně založený a tradičně tam s velkými náskoky vítězí republikánští kandidáti. Greenová v minulosti vychvalovala postavu zvanou Q, která stojí ve středu konspirační teorie QAnon, jako vlastence a v uvozovkách někoho, kdo velmi miluje svou zemi. Q je podle teorie příslušníkem zpravodajské a vojenské komunity a předkládá na obskurních fórech na internetu údajné důkazy o tom, že politici v čele s Hillary Clintonovou a zástupci dalších elit po celém světě tajně mučí a zneužívají děti. Prezident Trump je pak vůdcem snahy toto jednání zastavit. Tuto teorii, pro kterou neexistují žádné důkazy, podpořilo již několik příslušníků republikánské strany, žádný z nich se ovšem dosud nedostal tak blízko tomu být zvolen do kongresu jako Greenová. Proti šíření teorie přitom v poslední době stále silněji zasahují hlavní sociální sítě v rámci své kampaně proti nepravdivým informacím. Skupiny s touto tématikou mají totiž například na Facebooku již miliony fanoušků. Nové i zavedené skupiny QAnon na Facebooku rostou rychlým tempem a napomáhají šíření nepodložené a nebezpečné konspirační teorie do nových zemí po celém světě, napsal The Guardian. Zmapoval přes 170 skupin, stránek a účtů na Facebooku a Instagramu s celkovým počtem 4,5 milionu fanoušků. Já bych řekla, že to je docela slušná reklama QAnonu za prvé a informace takto naservírované, samozřejmě jako nepravdivé, ale je to určitý overton pro lidi, kteří o tom nevědí anebo kteří předtím zavírali oči. Je to velice zajímavé. Myslím si, že opravdu tedy americké státní elity mají nůž na krku a buď dobrovolně odejdou ze svých mocenských postů, anebo se to na ně provalí v plné šíři. Samozřejmě, že bych byla pro to druhé, protože takové zlo je nutné vymítit i z kořeny a je také nutné, aby se lidé dozvěděli, co se tady na tom světě dělo a děje. Ještě dočtu ten článek. Greenová je proti potratům i regulaci držení zbraní. Greenová je horlivou stoupenkyní Donalda Trumpa. Vystupuje proti regulaci prodeje a držení zbraní, podporuje výstavbu zdi na hranicích s Mexikem a brojí proti dobrovolným potratům. Několik činitelů republikánské strany proti ní v minulosti vystoupilo kvůli jejím předchozím komentářům, které považovali za urážlivé vůči černochům, muslimům a židům. A teď ještě závěr toho článku. Popularita QAnon roste i mimo USA.
Podle zjištění The Guardian už QAnon není jen fenoménem USA, neboť na Facebooku už vznikly speciální komunity pro stoupence QAnon z více než desítky zemí. Tyto nové skupiny zahrnují skupiny věnované následovníkům QAnon ve Spojeném království, Kanadě, Austrálii, Mexiku, Brazílii, Německu, Polsku, Nizozemsku, Bulharsku, Maďarsku, České republice, Rumunsku, Srbsku a Slovinsku. Uvádí deník. Tak můj názor na QAnon znáte, tak ho nemusím opakovat, ale toto vypadá skutečně slibně v tom smyslu, že buď konečně americké státní elity zalezou, protože se toho leknou, anebo prostě budou usvědčeni ti hlavní aktéři těchto zvěrstev. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer.